20 minut jsem u toho seděl, jo? Akorát, no včera chodilo dost lidí, jako teda zase. Já mám tam rozdělaný pro jednoho barevnej betlem, tak to asi necháme, až to budou mít vyřezaný všechno, že to udělá najednou. Sice ten prach je v tom zažehaný, ale to je to, jak to bývávalo na půdě, no. Takže... rozšíří třeba ten, jo, ten, jako ten podstavce jsou tam a na tom jsou pěkná. A staví se to vlastně odzadu, že? Protože tam už pak žádnej nemůže se na to stoupnout, tak se udělá to zazera. No některý se to dají do stojánku takovýho, že to jako, a někdo to drží v ruce, tak sem tam se píchne.
protože my jsme ho koupili v roce 1963 a ten pan, co jsme to od něj koupili, tak on pracoval v Jihlavě a tam prej chodili z Králíků řezbáři. Přijdou lidi a řeknou, je, vy máte tu jeskyni tady, loni byla tady. Takže skutečně si pamatuju, že se to opravdu předělává, že to nezůstává. Thank you.